Právě jsme se přestěhovali do malého domu na kraji města. Sousedství jako z pohádky. Tiché, přátelští sousedé, kůlové ploty. Dalo by se říct, že to byl nový začátek pro mě, nedávno rozvedeného otce a mého tříletého syna. Čas na to posunout se od stresu a dramatu minulého roku. Viděl jsem bouřku jako metaforu pro nový začátek. Poslední zmatek, než je špína minulosti spláchnutá. Mému synovi se to stejně líbilo, i když vypadla elektrika. Byla to první velká bouřka, kterou viděl. Blesky ozařovaly prázdné místnosti našeho domu a dodávaly krabicím dlouhé stíny. On skákal a křičel, když rám musel hrom. Bylo dlouho po večerce, když se konečně uklidnil a usnul. Další ráno jsem ho našel vzhůru v posteli s úsměvem. Sledoval jsem blesky oknem, oznámil mi hrdě. O pár dní později mi řekl to samé. Nebuď hloupý, řekl jsem. Poslední noc nebyla bouřka, to se ti jen zdálo. Vypadal trochu zklamaně. Pohladil jsem ho a řekl mu, ať se nebojí, brzo bude další bouřka. Potom se to začalo opakovat. Říkal mi, že viděl blesky za oknem aspoň dvakrát za týden, když žádná bouřka nebyla. Vracející se sny z jeho první bouřky, řekl bych. Je lehké se nenávidět, když se ohlédnu. Každý mě utěšuje, že jsem nemohl nic dělat. Nemohl jsem nic vědět. Ale já mám být strážce svého dítěte. A tohle jsou zbytečná slova útěchy. Neustále prožívám to ráno. Dělám si kafe, liju si mléko do cereálií a zvednu noviny, abych si přečetl o pedofilovi, kterého policie právě zadržela. Bylo to na titulní straně. Údajně si tenhle chlap vybral svou oběť, většinou chlapce, chvíli sledoval jejich dům a fotil si je okny, když spali. Někdy dělal i víc. Udělalo se mi špatně, když mi to došlo. Tenkrát to byla jen představivost dítěte, ale teď je to nejhrozivější, co jsem kdy slyšel. Týden předtím za mnou můj syn přišel v pyžamu. Hádej, co se stalo, řekl. Co? Už nemám blesky za oknem. Přikývnul jsem. To je dobře, už to konečně přestalo, co? Ne, teď jsou blesky v mojí skříni. Ještě jsem neviděl fotky, které našla policie.